Takže Tome, na začátek stál se na derby, takže 3-0 Sparta, to jsi spokojený? Tak já jsem určitě spokojený. Každopádně pojďme rychle k našemu zápasu. Gratulace k vítězství a k týmu gólu a tvojí přihrávce. Měl jsi to 1+1 dneska a víceméně tyhle ty momenty nás dovedly k vítězství 2-1, takže těžký zápas ale. Tak musím říct, že to vítězství se nerodilo lehce. Ta první půle od nás byla strašidelná. Trenér o půlce musel zvýšit hlas a bylo to vidět. Druhá půle byla od nás mnohem lepší, organizovanější a dokázali jsme si vytvořit ty příležitosti na vstřelení gólu a padly tam dva. Otočený zápas, důležitý 3 body. Opět se opakovalo to samé, co bylo v minulém kole, že Dominik Santler padá, penalta a Poláček skóruje, takže to je náhoda, že třikrát za sebou vedou zápas, jestli se tohoto stane? No tak já bych se tomu nebránil ani, kdyby to takhle pokračovalo a přinášelo nám to body. Každopádně třetí penalta, to je vedou zápasek, byl si jistý, když si na to šel, byl to moment důležitý, protože samozřejmě v tu chvíli jsme prohrávali a ten zápas dneska pro nás byl enormně důležitý. A tak docela jo, no, ale jako věřil jsem tomu, že dám gól, když golman to vystihl, no, ale bylo to umístěný pěkně k tyčce, takže neměl nárok. Věříš tomu teda, že dneska ta druhá půle dá zapomenout na tu první, která opravdu se nepovedla, že v příštím kole už pojedeme v té tendenci, jak jsme měli druhých 45 minut? Tak já tomu věřím, no, že se z toho poučíme a že takovýhle výkon si nemůžeme dovolit. Dominik Santler, Dominiku, výhra. Ale nároční diváci měli tam opravdu strach o to, aby to tak dopadlo, protože viděli tabulku, potřebovali jsme ty 3 body, ale bylo to náročný. Jak jsi to viděl ty? Jo, určitě. Ten první poločas z naší strany nebyl tolik kvalitní, jak jsme si řekli v kabině, že na začátku budeme hrát v klidu dlouhýma balónama dopředu a bohužel Bohemka nás přehrávala, ale v druhý poločas jsme si v kabině řekli, že to prostě na to vlítneme a že takhle hrát nebudeme a to se podařilo a otočili jsme to jasně náš prospěch. Diváci říkali, že takový tým tady ještě na jaře nehrál, jako Bohemka předváděla fotbal první půli, nicméně náš výkon nebyl dobrý, takže čím to bylo? Byl ten rozdíl právě v tom, že oni hráli velmi dobře, nebo my jsme tu první půli spali? No já si myslím, že ten první poločas, jak jsme spali, takže nás to nakoplo a i když Bohemka je kvalitní soupeř, tak si myslím, že i v závěru jsme prostě do toho dali všechno a přetlačili jsme a dotáhli jsme to do vítězného konce. No. Ty jsi neskoroval, nicméně měl jsi tam podíl na vyrovnávací brance, kdy se kopala penalta po faulu na tebe. To samé bylo už v minulém kole, kdy opět zase, nebo tehdy byly taky 2 penalty po faulech na tebe, takže začínáš nějaký specialista na páry v pokutovém území? No, to v dorostu jsem vždycky padal takhle, že byly vždycky na mě penalty, ale super, zase poli mi to tam krásně dál a já jsem si to tam píchnul a dal jsem si tělo před balón a super, že mě jasně strčil, nebo prostě mi tam dal nohu a jasná penalta a poli zase proměnil náš prospěch a dotlačili jsme to do vítězního konce. No. Dominiku, takže pro nás určitě vítězství dneska důležitý. Za Bulce to určitě i poznáme postupem o trošku vejš a asi bychom už mohli tam zůstat nebo se ještě posunout úplně do klidu, jak to vidíš ty. No, tak když budeme jako ten druhý poločas makat, tak si myslím, že nemůže nás nikdo zastavit a můžeme být až v těch předních pozicích, nemusíme být úplně vzadu, protože je vidět, že jsme bojovný tým a že můžeme hrát a musíme hrát někde úplně jinde a to vepředu a ne vzadu. Dominiku, děkujeme. Takže Davide, David Průša přišel, viděl, zvítězil, jak se to říká, rozhodující branka, střídající hráč na 2-1. Davide, gratulujeme k tomuto gólu, který pro kompaní přinesl 3 body. Jak jsi to viděl? Díky ještě jednou k vítězství. Myslím, že to byla důležitá branka, ale bylo to výborně nahraný. Já jsem tam šel jenom ze zadní, hlídal jsem se, aby to nebylo offside a hlavně, abych to trefil do té prázdné brány, tam to ještě skákalo. Snažil jsem se to nepřestřelit a naštěstí jsem to nepřestřelil. No. Jakým jsi šel úkolama na hřiště?
Tak vlastně rozhejbat, jakoby hejbat se a nějak to urvat, snažit se, tam to bylo druhá půle, se mi zdálo už lepší, rvali jsme se o každý balón a silově jsme to nějak uhráli, vidět, že Bohemka přestávala hrát, jak už neměli balón pořád na kopačkách a to nám jenom pomáhalo a víc jsme se tlačili a bylo to lepší a lepší se mi zdálo. Jaký to je pocit přijít na hřiště a přinést tam ty důležitý momenty a ty branky a v podstatě ten díky tomu i střídání ten zápas otočit? No tak samozřejmě je to super je dát gol zase po dlouhý době, ještě že je takhle důležitý a tam toho bylo víc, tam kluci hráli výborně a tohle bylo už jenom takový, že jsem si vlastně slíznul tu smetanu tím, že jsem to tam dal já, ale mohl to být kdokoliv jiný, myslím. Neměl jsi strach, že i takový momenty se dají zazdít? No samozřejmě jsem si myslel hodně, že to zazdím, ale naštěstí to tam skončilo, nevěřil jsem, dokud to nebylo v síti, že to tam padne, ale naštěstí to tam spadlo. No. Závěr taky Bohemka ještě trochu tlačil, ale že radost po závěrečném hvězdu? Jo, určitě, tam oni se tam tlačili ještě, ale myslím, že my jsme to silově a hlavně jsme hráli tak, jak jsme potřebovali, hráli jsme silou, urvali jsme to vzadu, když nepatlali jsme se s tím a vepředu jsme se to snažili udržet a myslím, že to bylo poli tam taky, když tam naběh na poslední dvě minuty, tak se snažil hrát výborně, myslím.